celkem 128 posádek odstartovalo poslední srpnový pátek ze Zlína na trať 33. ročníku Barum Rally, která se opět zlatým písmem zapsala do historie. Nejvyšší koeficient 20 mistrovství Evropy, který měla letos podruhé, přilákal také několik špičkových zahraničních jezdců, které u nás hned tak nevídáme. Tedy především trojici s vozy Peugeot 206 VRC, Portugalce Miguela Campose a Belgičana Bruna Thierryho, kteří do Barumky společně se stejným počtem bodů vedli šampionát v průběžném pořadí. Z východu zase přijel Rus Vasin, vyhlášený podobně jako třeba liberečtí bratři Vojtěchovi svými karamboly. Pořadatelé na start přilákali také polské posádky Leška Kuzaje s modrým Subaru Impreza VRC a Januše Kulíka s Toyotou Corollou VRC. Ten zaskočil ve zlínském Barum týmu za Pavla Valouška. Jemuž zdravotní důvody a plánovaná operace plotýnek nedovolili do domácí soutěže, na kterou se velmi těšil, odstartovat. Ale ani jeho náhradník nakonec příliš daleko nedojel a nijak neoslnil. Slovák Tibor Čerhal měl opět s fokusem VRC po Pechovi a jeho krajan Josef Béreš tentokrát s Toyotou Corollou VRC. V neuvěřitelné konkurenci 18 vozů specifikace World Rally Car, přitom přihlášeno jich dokonce bylo 21, se nestratili ani jezdci současné české špičky s těmito speciály. Z nich kromě Brňana Jiřího Wolfa, který ještě neměl připravenou Octavii VRC, prakticky nikdo nechyběl. Nejnižší startovní čísla 3 a 4 dostali z našich jezdců úřadující mistr republiky Václav Pech s fokusem VRC a světem ostřílený a na Borumce domácí jezdec Roman Kresta z další z plejády 206. Do první desítky se podle startovních čísel dostali také dvě Octavie z čísly 7 a 9. VRC Evo 3 s Janem Kopeckým za volantem a Kitová Martina Kneisla. Další tři Octavie VRC řídili Karel Trojan, Karel Trněný a Tomáš Enge. Seaty Cordoba VRC pak Emil Triner a Vlastimil Brůzl. Prostě konkurence byla nevídaná, i když náročná trať početné startovní pole řádně prosívala a posádek s každou další rychlostní zkouškou ubývalo. Podle očekávání místa na špici zaujali po prvních kilometrech Kresta, Campos a Thierry, kterým stačil také Pech. Loni se mi to líbilo víc, teďko ta trať je mnohem těžší a rozbitější. Budeš opakovat asi to, co loni, že ti jde především o český šampionát, každopádně zahraniční jezdci budou brát body. Jak vidíš ten souboj s nimi? No právě, jde vlastně hlavně o český mistrák nám tady, ale protože je tady strašná zahraniční konkurence, veliká, takže musíme bojovat i s nimi, aby nám nesebrali moc bodů. Hned na třetí RZ-tě Tomáš Vojtěch šel z plné rychlosti pozdě na brzdy a šupnul do lesa. Odkud jej vytáhl až Jeřáb. Poměrně školácká chyba jej vyřadila ještě dříve, než si vůbec aspoň trochu zazávodil. Při druhém průjezdu stejné zkoušky a o několik kilometrů dále dozávodil také Karel Trněný. V páteční podvečerní průtrži mračem doklouzal v Pohořelicích do stromu a musel odstoupit. Z jeho 8 startů na Zlínsku byl zatím jenom 2x v cíli. Letos na tom byl průběžně velmi dobře, ale tímto odpadnutím si medailové šance poněkud zkomplikoval. Tým Jana Kopeckého, který startuje s tovární podporou s vozem Škoda Octavia World Rally Car, měl před sezónou mnohem větší ambice, ale jedinou dojetou domácí soutěží byla dosud červencová Rally Bohemia, kde ovšem nebodoval. Mladík z Rychnova nad Kněžnou se představil i v zahraničí na Rally Deutschland či ve Finsku, aby zde nazbíral další zkušenosti. Od Barumky tým a především otec Honzy Josef, zkušený okruhový závodník a vrchař, očekával především konečně nějaký bodový příděl. Mladý jezdec s očekávanou budoucností v týmu Škoda Motorsport a ve Fabii VRC na Barumce již jel s pravou a nefalšovanou Evo 3 a moc si ji pochvaloval. Nakonec byl jeho výsledek asi největším překvapením. Slovák Tibor Čerhal s Fordem Focus RS VRC nedávno zazářil na své domácí rally Košice, kde dokázal porazit i Václava Pecha, ale jinak se mu příliš nedaří. Jistě mu hodně pomáhá a prospívá jeho zkušený navigátor, našinec Jaroslav Palivec, který patří k nejzkušenějším u nás. Další Slovák Josef Béreš, tentokrát startující s vozem Toyota Corolla VRC, sice odchází ze soutěží slovenského mistrovství převážně jako poražený, ale na české půdě jeho bodové konto poměrně pravidelně stoupá.
před zlínskou soutěží byl pátým mužem šampionátu, když prozatím ve všech soutěžích dojel do 6. místa. A to se podařilo málo kterému jezdci. Velkou neznámou byl před startem Rus Jevžený Vasin s modrým Peugeotem 206 VRC. Zatím v letošní sezóně dokončil pouze polskou 20, kde ale dojel po technických potížích s velkou ztrátou na Campose a Tyriho. Právě u nás se měl rozhodovat o jeho dalším angažmá. Po několika měsíční pauze se na rychlostních zkouškách objevil opět i Tomáš Enge, jinak též první český jezdec ve Formuli 1 a vůbec velmi zkušený okruhový jezdec s radou dalších vozů, počínaje Fiestou přes Formuli 3000, konče Ferrari či Mercedesem DTM. Naposledy v soutěži startoval na květnové rally Český Krumlov s Fordem Focus VRC, kde ale skončil v příkopu, odkud se s nepoškozeným vozem nemohl vyhrabat. Tentokrát usedl za volant Octavie týmu Pro Racing, která byla původně určena pro Argentince Poza, jenž ovšem nesehnal dostatek peněz. A šlo mu to a postupně byl rychlejší a rychlejší. Emil Triner se žlutou Fordovou VRC v pátek vyčkával, jak si povede konkurence a zajel v klidu několik devátých časů a devátý také přenocoval. Seat Sport tým jistě nechtěl opakovat loňskou historii, kdy celou noc před startem čekal na nový motor a Cordoba tak byla přijata doslova v posledních minutách. Všem zase na druhé straně potřeba zdůraznit, že loni při nás stálo hodně štěstí a celá sezóna se vyvíjela velice dobře. Letos je to trošinku horší. Doufám, že se vyvarujem tady toho extempore před startem Barumky, ale už nějak pambu nás v té letošní sezóně se myslím potrestal poměrně hodně, takže odjíždíme do Barumky s tím, že musíme prolomit smůlu a jsme obrovským způsobem vyhecovaní. Emil je v psychické pohodě i přes to, co vlastně se děje letos? Tak kdo zná Emila, tak ví, že jeho hned tak něco nevyvede z míry, takže po Bohemce byl takový trošku nešťastný, tam se nedalo ani hovořit o tom, že by nebyl v pohodě, ale spíš mu to bylo líto, ale teď už samozřejmě všechno zapomenuto a soustředíme se na Barumku a doufáme, že ten výkon bude velice dobrý. Triner doplatil na hodně vysoké startovní číslo, 15. Špička totiž jela 6. poslední páteční RZ-u na suchu, ale další posádky na trati chytla průtrž mračem, kde všichni ztratili. I když Triner v průtrži vlastně ani moc nestratil. Horší to ovšem bylo v sobotu, kdy Cordoba začala pěkně zlobit, jak již je letos nepříjemnou tradicí. A oblíbený Triner se propadal a propadal. Polák Lešek Kuzaj měl původně v plánu se Subaru absolvovat kompletní program mistrovství Evropy, avšak jeho tým se potýkal s finančními problémy a z plánu sešlo. V létě se objevil na startu domácího rajdu polského, ale Lešek hned na prvním měřeném úseku havaroval. Ve Zlíně obhajoval loňské druhé místo a jeho vůz patřil k ozdobám startovního pole. V centru rally mimochodem zasedali také pořadatelé evropských soutěží s nejvyšším koeficientem. FIA dál řeší otázku zrušení vozů VRC v evropských soutěžích, což by jistě byla obrovská škoda pro diváky, jezdce i výrobce vozů. A řeší také to, zda se mistrovství Evropy nebude jezdit pouze na šotolině nebo pouze na asfaltu, ale snad vše zůstane jako do posud. Na špici mezi tím šlo o každou desetinku sekundy. S průběhem první etapy jsem velmi spokojen. Rychlostní zkoušky jsou sice velmi rychlé, nicméně jsou pěkné a náročné. Uvidíme, jaké bude zítra počasí. Každopádně naším cílem je porazit Bruna a dostat se do vedení průběžné klasifikace mistrovství Evropy, říkal v servisu 30-letý jezdec Peugeot Total Silver týmu Campos, který vyhrál v pátek 4 ze 6 RZ a pouze jednou ho překonal velký rival Bruno Thierry a Roman Cresta. O vyrovnanosti souboju na špici ovšem svědčí fakt, že Campos na svého rivala z Belgie, známého českým fanouškům především ze služeb českého týmu Škody Motorsport, získal pouhých 2,9 sekundy. Na třetím místě pak uřadující český šampion Václav Pech ztrácel pouhých 16,8 sekundy. Pech jel na hraně možností, ale jak říkal, nechtěl tuto hranu překročit a dařilo se mu to.
Vlastně jen hlídal krestu a nechtěl být za každou cenu před oběma vedoucím jezdci evropského šampionátu. I když nakonec se mu to podařilo. Roman Kresta se sice ujal vedení v úvodu závodu, nicméně už na druhém rychlostním testu havaroval, když nedobrozdil do jednoho z retardérů a poměrně hodně poškodil přední část vozu a také jeho geometrii. Následná oprava v servisu po třetí zkoušce se protáhla a jezdec obdržel penalizaci 20 sekund za pozdní výjezd z časové kontroly. Romane, první rychlostní zkoušku vyhrál, na druhé nastal nějaký problém, co se stalo? Chyba. Byl jsem rychle do retardéru, nedobrzil jsem, letěl jsem vlastně do gum. Poškodil jsem auto, museli jsme za rychlostní zkoušku opravovat, no dojeli jsme do servisu, tak doufám, že mechanici všechno spraví, není to zase tak strašný, ale uvidíme, no. Jaká bude taktika, budeš stahovat nebo zvolíš radši volnější přístup nějaký? To už nám minus jenom nezbyde. Pojedeme tak, umíme. Kresta se propadl až na 8. místo, ale pak si ještě do pátečního večera polepšil na 4., i když se ztrátil 58 sekund na vytouženou vedoucí pozici. V sobotu chtěl jet naplno, ale nedopadlo to. Jak ostatně říkal před startem, fyzikální vlastnosti vozu jsou dány a nelze je překročit. Po prvním dnu tedy vedl podle očekávání Campos, druhý byl Týry a třetí Pech. Na dalších místech skončili průběžně Polák Kulik, naši Kresta a Kopecký, Polák Kuzaj, Slovák Čerhalny a další naši Emil Triner a Štěpán Vojtěch. Druhou desítku nejrychlejších začínal Slovák Béreš. Slušnou 12. pozici držel Tomáš Enge a až za ním jel Karel Trojan. Za nimi šel vedoucí posádka skupiny N, Jandík Krástecký s Lencerem. Do druhého dne vyráželo o téměř 3 desítky posádek méně, 90. Kulík sice ukončil páteční etapu jako 4., ale poté odstoupil údajně kvůli zranění oka. Možná to nebylo tak zlé a jenom spěchal na australskou rally. Auto je OK, ale driver, kierowca nie jest dobry, bo po rally w Niemiecku, po Deutschland rally miałem problem z okiem. Wyglądało na to, że jest w porządku, a teraz poslednie 2-3 RZ-y miałem problem, bo prawie nic nie widzę na niej. Powiedzim, no, mam jakieś lekarstwa w hotelu, spróbujemy do zajtra, żeby było wszystko OK. Takie drugi Polak na koniec cel nie widział. Kuzaj ovšem ve Slušovicích havaroval a nemohl pokračovat. Za to Pech se mohl radovat. Téměř všemu vycházelo, stejně jako celou letošní sezónu. To je zatím pro nás dobrý, jede se hodně rychle, nečekal jsem to, že se pojede takhle rychle od začátku a ještě musím říct, že se trošku hledám na těch prvních rychlostkách. Mi to moc nešlo, hodně kloužou asfalty a nemohl jsem se do toho nějak popřít, takže zatím nejsem spokojený sám se sebou. Jinak s umístěním jsem naprosto spokojený, ani jsem to neočekával od začátku takhle vysoko. Jan Kopecký spolehlivě mířil za svým letos nejvýraznějším, ale také zatím jediným úspěchem. Co tě dělí od možná největšího úspěchu v kariéře? No, třetí etapa. Bude hodně těžká? Já si myslím, že určitě o nic lehčí než ta dnešní, zítra ty místa jsou ještě víc rozbitější, takže dneska to bylo naštěstí bez defektu, ale zítra si myslím, že to bude obtížnější. Jak to šlo dneska, v pohodě nebo byly nějaké problémy? Ráno jsem spal na trojáku a 40 vteřin jsem tam nechal úplně jen tak jako nic a pak jsem se rychle konce o minutu, takže škoda toho ranního trojáku. Jak byl vůbec ten troják těžký? Ten ranní asi byl strašně těžký, ale pak mi přišlo, že byl taková plynulý, moc pěkný, líbil se mi hodně. Upadlo by tě před soutěží, že bys mohl být tak vysoko? Tak já si myslím, že ne, protože jsme chtěli opravdu jít do cíle a tak soupeři měli nějaký problémy, tak si myslím, díky tomu to se jim dotáhlo. Ve skupině N šlo jako obvykle o sekundy a Razim sice hodně ztratil, ale pak se do čela na Jandíka opět dokázal dotáhnout. Výsledky ve skupině N ovšem dosti ovlivnilo také diskvalifikační drama, které vyřadilo celou řadu posádek.
Šestice jezdců slezy Mitsubishi Lancer byla diskvalifikována kvůli nepovoleným úpravám motoru. Pro nás nešťastné v tom, že jsme na druhé rychlostní zkoušce na trojáku udělali defekt, ztratili jsme asi 50 vteřin, trochu poničili vůz, následně díky tomu ještě chytli 10 vteřin do časovky, takže jsme minutu ztratili. Jinak to mohlo být na zítřek v podstatě náskok dostatečný, díky tomu se nám to podařilo stáhnout a vedeme asi o vteřinu, takže zítra se začíná úplně na novo. Jsme na tom defektu právě poničený čas vozu a je tam trochu poničená kabeláž na ten mezináprovový aktivní diferenciál, takže ten nefunguje možná tak, jak by měl, ale jinak jako auto funguje bez problémů, spokojenost, no. Budou na to mechanici dělat, stihnou to spravit nebo asi ne? Asi se o to nebudeme ani pokoušet, protože to je docela komplikované. Jak to vidíš teda zítra? Asi od prvního do posledního kilometru se musí jít naplno, že? Určitě nikdy nerozumím, jaké bude počasí a určitě se bude muset jít naplno. Dneska ty RZ, jak ti seděli, která byla nejtěžší? Mně se nejvíc líbí asi Pindula, protože to je opravdu hezká, rychlá. Ten troják je taky hezký, ale hodně se tam střídá charakter, je chvilku po širokém, chvilku po úzkém, ale taky je to pěkná RZ. No a ta v těch Slušovicích je taková opravdu divácká, spíš určená pro to, aby se tam hodně diváků mělo na co dívat, takže ta je tak z těch tří určitě asi na nejhorší, nebo tak jako na nejnižším stupínku hodnocení. Šestým dílem českého šampionátu v rally bude v závěru září rally Příbram. Posledním podnikem bude o další měsíc později horácká rally, která ohlásila novinku a letos po dvou letech vynechává tratě poblíž Tišnova. Již nyní se pak rýsují zajímavé změny pro ročník příští. První soutěží českého šampionátu totiž bude rakouská Jänner rally ve dnech 8. až 10. ledna, tedy soutěž, která se patrně pojede na sněhu. V jednání je rovněž společná československá soutěž, která by se jela na Vsetínsku a v okolí Púchova. Jeden den u nás a druhý den na Slovensku. Z 8 plánovaných podniků Mezinárodního mistrovství České republiky by pak mělo být 7 započítávaných. Do Barunce se ještě vrátíme v našem příštím vysílání za týden. A nejen to. Dnes se budeme věnovat záběru letošní Barum Rally. Dvěma prvním etapám jsme se již věnovali v minulém Motortipu. Po sobotě ubyly další desítky posádek, takže v neděli ráno odstartovalo ze Zlína již jen 57 z původních 128 posádek, tedy vlastně méně než polovina. Pořádně prořídly i špičkové vozy VRC, jichž z 18 dojelo nakonec jen 8. O vyrovnanosti soubojů na špici svědčí fakt, že Campos na svého velkého rivala ex-škodováka Bruna Thierryho získal po pátku necelé 3 sekundy. Po sobotě ale vedl o minutu Václav Pech, který neměl prakticky žádné problémy. Těm se ale nevyvarovali ani oba favorité a zájemci o evropský titul. Thierry ztratil 2 minuty, když měl problémy s turbem své 206. Campos zase ztratil i menšími výlety mimo trať, ale svoji 206 nepoškodil a mohl pokračovat. Po sobotě oba od sebe nadále dělilo pár sekund, ale Bruno ještě netušil, že nedělní ráno pro něj bude znamenat definitivní stop. Ze startovní rampy totiž dojel pouze 300 metrů do ulic Zlína a pak už motor nezavrčel. Marně se Bruno Thierry i jeho spolujezdec Fortin snažili vůz opravit, motor již nenaskočil. Do té chvíle měl Bruno náskok na Portugalce zhruba 10 sekund. To zároveň zřejmě rozhodlo i o novém majiteli titulu. Při vyrovnanosti obou jezdců lze očekávat, že si Campos, který nakonec do cíle dojel, již šanci sebrat nenechá. Situace ale využil především Pech. Za to Roman Kresta předvedl na domácích tratích se svojí 206 snad až příliš mnoho havárií. Poprvé zaváhal hned na druhém rychlostním testu, když nedobrzdil do jednoho z retardérů a velmi poškodil přední část vozu.
Romane, Barum Rally je vlastně domácí soutěž, dá se říct tvoje domácí soutěž. Včera jsi neměl moc štěstí, jak to vypadá dneska? Tak, na včera jsme zapomněli a dneska zatím dobrý, obě dvě rychlostní skoky jsme vyhráli, pomalinky vlastně tu ztrátu stahujeme. Uvidíme, jak se prostě zrychlíme v druhém kole porovnání s ostatními. Tak zatím je to dobrý. Když to teďka hodnotíš po průjezdu prvních zkoušek, která z nich se ti zdá nejtěžší? Celá sobota je těžká, uvidíme, co bude na Pinduli. Hodně to vlastně komplikuje počasí, uvidíme, jak bude na trojáku, protože ta zkouška je náročná díky tomu, že vlastně je tam vlhko a se to vlastně neosíká tak rychle jako normální cesty, takže uvidíme. Honzo, zahájili jste útok na stíhací jízdu na Vaška Pechovýho, jak to vypadá? Tak zatím se nám to daří, jako všechno otevřené, den je dlouhý, dnešní, náročný, zítra si myslím, že to bude opět zase náročné, takže budeme vyčkávat ještě, ale pojedeme maximum, co se dá. Slušovice, ty jsou vlastně postaveny víceméně pro diváky, ale myslím si, že tam mnoho záludných míst, kde se dále chce vyrobit problém, třeba v podobě defektu a podobně. Samozřejmě, to jsou rychlostní zkoušky, že by člověk řekl, že to jenom projede, ale naopak musí dávat velký pozor, protože spousta odboček přes pangejty a stačí malinká chybička, může být defekt a obrovská ztráta. Krista se snažil dohánět téměř minutové manko a chvíli diváky těšil pěknými výkony, ale v zápětí v polovině soutěže následoval další havárie na Pindule. Sice ještě pokračoval, ale po ztrátě vody z chladiče nakonec v sobotu velmi smutně odstoupil. Jeho šance na domácí titul se rozplynuly a je otázkou, co to udělá se šancemi na angažmá třeba v mistrovství světa. Hodně trápení pro změnu se Seatem a jeho turbem si v sobotu užil Emil Triner. V neděli se konečně situace zlepšila a žlutá Cordoba již konečně fungovala, jak má. Emil Triner jednu RZ-tu vyhrál a v dalších třech dojel druhý. Hlavně byl ale letos teprve po druhé v cíli. A to se mnoha posádkám nepodařilo. Ze 128 posádek nakonec cíl vidělo jen 47. Ze špičky havaroval kromě Kresty mimo jiné Tomáš Vojtěch, Karel Trněný, Béreš, Vlček, Štajch či Petr Poulík. Jehož vůz zcela schořel. Stal se tak společně s Krestou patrně největším smolařem Barum Rally. Podívejme se alespoň na několik fotografií z Poulíkovy nehody, která je postihla již v pátek na druhé zkoušce. Průjezd zbytku startovního pole touto RZ-tou pak byl zrušen a Lenz roňského mistra sprintu ve skupině N je totálně na odpis. Posádce se naštěstí nic nestalo a stejně tak nikomu z diváků, i když obrázky jsou to jistě drastické. Doplňme, že máme slíbeny i videozáběry z této nehody, ale to až někdy příště. Na Barumce ale nehořel pouze vůz Petra Poulíka. Poměrně vážně u Želechovic havarovali také zpěvák se zvonkem. A takto po havárii a požáru potom vypadala její Honda Civic. Ještě než všechno začalo, na takzvaném shakedownu vlétl do lesa holý s Felicií a několik diváků mělo veliké štěstí, že je chvíli předtím vyhnali z tohoto místa pořadatelé. Ve stejné zatáčce o kousek dál, ale bez následků, skotačil také Daniel Landa. Ale hned po vytlačení za pomocí diváků mohl pokračovat. Tak to zase poškodil své krásné Subaru Polák Kulik. Mezi ty, kteří havarovali, se zařadil také do té doby slušně jedoucí Vojtěch Štajf, který se opět představil s Mitsubishi Lancerem Evo 7 z linského týmu Tracing. Zaparkoval do lesa a v týmu jistě neměli z následných škod žádnou velkou radost. Svůj Ford Escort Kit Car po hodinách upravil Petr Zedník. Oblíbený Blahout, jezdící dravě s obstarožní Ladou, také nakonec cíl neviděl, ale mohl pokračovat. Vodu! Ale vraťme se nyní ke sportovním úspěchům a k těm, kteří do cíle dojeli. Vítězství Pecha s Uhlem znamenalo jednak předčasnou obhajobu titulu, ale také průběžně třetí místo v seriálu Mistrovství Evropy. Pech předvedl v konfrontaci s evropskou elitou skvělý výkon a na rozdíl od Kresty se dokázal držet v kontaktu s oběma vedoucími jezdci a udržet nervy na úzdě. Navíc dokáže jet i hlavou v rámci fyzikálních možností vozu a zbytečně neriskovat.
Jeho Focus WRC je zřejmě také velmi dobře připraven, takže se vozu, na rozdíl od techniky řady soupeřů, vyhýbají technické problémy. Vašku, vítězství na World Rally a asi tvůj životní úspěch zatím. Určitě životní úspěch na 20. Evropě. Jsme s Petrem ještě nezvítězili, startovali jsme na ní podruhý a paráda úplně. Můžeš teďka v cíli prohlásit, jaké jsi zdal před startem, před sezóní? Chtěl jsem jet co nejlíp na český mistrák, úplně upřímně. Prostě v pátek nám to šlo, byly rychlé rychlostní zkoušky, neměli jsme od první dvojky velký rozestup. Ta neděle byla těžší, čekali jsme, že nám ujedou, prostě měli problémy, dělali chyby, bourali, takže jsme se udrželi na špice. Vlastně ke konci dne jsme byli ve vedení a dneska už to bylo o tom, jestli budeme schopni ten náskok udržet nebo ne, a povedlo se. Jak to bylo dneska těžké? Bylo to moc těžký, vlastně věděl jsem, že musíme od první rychlostní zkoušky jet zase minimálně takový tempo jako včera, takže jsme určitě nepolevili. Ta se nám povedla velice dobře, vlastně byla nejdelší a potom si myslím, že už Kampo ztratil chuť nás stíhat a už to bylo potom docela v poklidu. Jak hodnotíš Borumku? Hrozně moc těžká, náročná, rozbitá, horko, zima, déšť. Velkou radost i z druhého místa samozřejmě měl také Portugalec Campos. Stačilo mu na průběžné vedení a získal poměrně značný náskok o 160 bodů na Týryho. Pilot byl spokojen a dále říkal, že byl na Barumce i u nás poprvé a že ostatní závodníci jeli velmi dobře a s dobrými vozy. K Barumce se vrátíme ještě do třetice, aby v našem pořadu zbylo místo i na jiné motoristické zajímavosti. Na závěr ještě výzva amatérským kameramanům. Pokud máte z Barumky nebo i z jiných soutěží zajímavé záběry, napište nám na uvedenou adresu našeho pořadu. A ještě něco pro ty, kteří přišli k obrazovkám později.